Ahoj děti, jsme na straně nadepsané tři prázdný obdelník a tato strana je zakončena čtvrtým cvičením, které otevírám a vyčtete zadání. Tak to zkuste přečíst. No a já vám také nabídnu jednu možnost, jak se to dá přečíst. vybarvy políčko s jedničk s číslem jedna, zeleně s číslem 2, červeně a s číslem 3, modře. Možná že jste to přečetli trochu jinak, nevadí, hlavně když víme, co máme dělat. Takže máme vybarvovat políčka, nejdříve si bereme zelenou. Tak tady je políčko s jedničkou, tady Tady červeně. Dvojky, tady, tady. Tady, hele, tady je něco zajímavého. Už to vidíte taky? No, tady buď někdo neumyslně nebo umyslně zapomněl označit jedno políčko. Dobře, tak my jsme chytří, my dokážeme odhadnout, co tam má být za barvu. Červená, modrá nebo zelená. No. Aha, zelená, že jo. Takže to domaluji zeleně, aby ta slupka kolem toho melounu byla úplná. No a za toho človíčka, který to tam zapomněl doplnit, tak co tam dáme? No, dáme tam jedničku. Takže pokud umíte napsat jedničku, tak tam takhle dopište a všechno je v pořádku. Tak a tu druhou část tu zvládneme taky, když už jsme začali. Tak, co to je jedničky zeleně? Vybarvit. Tak kolik jich tady vidíte? Tady vidím jednu, druhou a tady je ještě třetí. Tak kolik vidíte dvojek na vybarvení červeně? Ukažte mi je. Tady jedna, tady je tak jedna a tady taky tři jsou. No a co ty trojky? Ty budou modře. Jsou dokonce? No, vidíte, čtyři tady na nás svítí. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Takže pokud máte matematickou matematiku, přeji vám příjemné a krásné vymalovávání.